Vítám vás u seriálu Začínáme s UTM Watchguard a v dnešním díle se podíváme na to, jak aktivovat box nebo službu. Jsem Lukáš Engler a pojďme rovnou na to. Chcete-li aktivovat box nebo novou službu, začnete tím, že otevřete svůj prohlížeč a jdete na portál watchguard.com. V pravém horním rohu se přihlásíte a po vyplnění uživatelského jména a hesla pro ty, kteří používají MFA, si nechte poslat push notifikaci. Tyhle lidi chválím. Jste-li partner, dostanete se nejdřív na partnerský portál, vy se ale potřebujete dostat dále na support center. A jste-li zákazník, dostanete se po přihlášení přímo sem. Nás bude dnes zajímat první položka v menu, a sice My Watchguard Activate Products. Zde se nám objeví aktivační pole, kam zadáváme buď to licenční klíč nově zakoupené služby, anebo sériové číslo daného boxu. Nezapomeňte, že musíte zadat toto číslo včetně veškerých pomlček. Pokračujte a v závislosti na tom, jaký box nebo jakou službu aktivujete, se nechte provést průvodcem. V případě boxu zadejte svoje jméno, pod kterým chcete box používat. V případě služby se zpravidla vybírá, pro který box danou službu nebo modul chceme používat. Dokončete průvodce a nyní se podíváme, jak byla finalizována aktivace. Opět My Watchguard, nyní však položka Manage Products. Objeví se nám tabulka, jakýsi seznam se všemi aktivovanými službami či boxy. Vidíme tady náš aktivovaný, vidíme, co je to za box a kdy expiruje naše licence. Klikneme na jeho červené jméno a dostaneme se do jeho detailu. Vidíme všechny bezpečnostní moduly, včetně data, kdy expirují. Nás bude většinou zajímat Get Your Feature Key položka. Zde se totiž nachází licenční klíč v textové podobě, který budeme dále potřebovat v případě, že chceme box dále konfigurovat. No a to je vlastně všechno. Pokud by vás zajímaly detailnější informace, můžete si na Help Center Watchguard podívat na různé detaily, troubleshooting, typy a podobně. Jednoduše stačí do Google zadat Watchguard Activation. To je pro dnešek vše. Mějte se hezky a zase příště.